Tak, jak rychlo tato série začala, tak taky tak rychlo a je skončila. Pojďme zapálit svíčku na počest této další ze stůlej sérií. Víme hrát si. Takže momentálně se nacházíme na našich waflách a jdeme se kuknout, co se stane, kebyže chceme jít na náš survival. Já už jak vidíte, je to zasraný, demetný inventár, který rozhodně, že jako obviously není můj. Už mi je zle. Na každé servery, co se to dostane. No ano, samozřejmě, že tento pritupělý server resetli. Home. Nemáš dostavené žádné domovy. A se najde rádom, já to tady spawne uprostřed. Ničeho. Takže super. Myslím, že můžeme začat novou sériu na Basic Landě, kterou streamujeme. Ale co začneme točit, protože tady se fakt nedá nic robit. Já nevím, jakože. Půjdeme se kuručit náhodou na deseti i náš Demetir One Block. Chlapa, bohužel to tady všechno mám zaznamenané. Všechno jsem jako z každé této věci natočil video. Všechno je zaznamenané. Hračka to je prostě, nemám záujem tuto deblinu hrát. Proč má... Choď mi za všetky do rytě a víš, že to bude chodit za všetky, začneme hrávat, to nechaj. A proč měňa ty demetné lobíčka? Kde tu mám asi čo najít můj čestky, ty vole? Proč? Aspoň neměňte ty demetné lobíčka prostě. Nač ti to je změnit lobíčko, to už není už k ničemu dobré. A kámo, nikdo se tady nevyzná prostě, to je úplná sračka. Krates. No, chápeš. Chápeš to? A když mluvím Krates, nejde, prostě nefunguje. Tak já si ani tak těchto rare klučů a 4 tyto legendary klíče neotevrem. Ježiš, to je taká sračka. Ok, začal jsem točit video, jo, je to tady jinak, že se točíme, to je z Dlajko, to je jinak, byl bez prchy. Už jsem si já zapalit svíčku na počest tohoto servera debilného. Ok, právě se video kuchnout, co přesně se stalo s One Blockem. Nula online, to je výborné znamení. Na stadionu probíhá údržba. Víš, co tam probíhá? No to, že to mažu. Já ti fakt toto může srát tyto imbecilů demetných tupých. Kup, jak to hodnotíš? Co to říkáš? 15-10. 15-10. To, že to resetí, ano? A to, že jsou to idioti. OK. Dobré. Já nevím, že to všechno tuto video měl ještě povídat. Já nevím. Takže asi tak, uvidíme se asi u nějakého dalšího videa, které už nebude takto debilné, jak toto. Ty myslím depresivné, bylo to úplná sračka. A je mě už to jen, já už jsem na zvyklý. Od toho začneme na Basic Landě, kde máme momentálně ban na 13 dní, takže za 13 dní asi čekajte video nějaké z Basic Landu, kde představíme ostrov. A všecko, co jsme stihli z těch za ten ty vole 4 dní vybudovat, možno 3, koliko tam hrajeme, 2-3 dní, co jsme stihli vybudovat na streamě všecko. Takže asi tak. Tady dole budu přibývat můj Twitch samozřejmě. A co mi to tam odpočítalo dole, kam toto? Můžete i tam můj Twitch zakuchnout, budu vyčítat, ty znám ještě co učím, co nám do Twitch už nevymazal. To jedno. Ukážeme, co jsme tam všechno dokázali robit počas streamu a všechno to je o to. Takže asi tak, budeme pokračovat tam, dokud se tady se tam, potom fakt se budeme zase muset vymyslet něco jiného. Nedá se to hrát prostě, sedat to fakt možná celé toto. Takže asi tak. No. Ještě natáčeš. Co? Ještě natáčeš. Jo. Vlastně se ještě se povídat. Zatím.